start. No, tak asi by to už asi mělo jít jako, nevím. Tak to řekni. Já se na to zapálím, počkej. Jde to. No, asi by to mělo jít. Hadam. Tak to řekni. A co mám říct? Tak řekni, vítám vás u dalšího videa. A vítám vás u dalšího videa. Já vás vítám u dalšího videa za hry Minecraft a my jsme si tady připravili takové... Počkej, ty jsi mi nedal to oblečení, dej mi ho! A co chceš dát? Oblečení přece. Jo, yeah, počkej. Já jsem dal... Pít. Tak to je všechno. A trošku lapisů, protože to je hodně málo. No to stačí, stačí. No a my jsme si to tady překravili. Takhle jeden. Tady. Boja tady. Tohle. Já to dám ještě. No, nice. Já jsem dal ten třetí. Mhm. Tak já zkusím taky, zkusím sword a ten. A dáme to na hlavu. Mně to nedalo nic, hlo. Jo, dobře. Oh. Hej, proč mi to nejde enchantnout? Jde? Hej, nech to tam. Jo, protože já už tam mám enchant, jasně. No. No. Jo. Dušo? No. Ale proč já to nemůžu být modrý? Tenhle. Já si myslím, že můžeš mít brnění akorát, nebo jakože podobné barvy, což by měl být třeba diamant. Že? Já chci diamant, ale to tam nejde. Takže? Co ti to dává? No a jak můžete vidět, tak já už jsem ovačku. Kde jsi, Dušo? Počkej, já tady jenom dělám takovou blbost. Kde? Uvidíš. Kurva, jo, já jsem si zapomněl enchantnout tohle. Shit. Hej, ale to se nedělá u videa. U videa. Já jsem... Tak videa. No, dobrý. O, to vypadá celou dobře. Uka! Že jo? Taky si to vem. Já mám dokonce i ten diamantový. No stejně! Hej, a mě to vůbec nebolelo. No jo. Mám ještě... Neubil se mi nic. Už jo. Dej mi jablíčko. Jo, díky. No a my jsme se trošku poplali. To nevadí. Hazo, kdyby jsme šli nějakou výpavu. Jak chceš? No ale musíš mi to představit nějaký ten. Tak pojď za mnou, myslím. Jdu. Okay, já se ještě tady... Dobrý. Já se ještě podívám. No ale ona je ráno. Tak můžeme, ale prší. To nevadí. Nevadí. Tak počkej! Ty hoříš! To nevadí. On je nesmrtelný, takže se omlouvám za tyhle podvody. Kde jsi? V lávě. Kde lávě? V domečku. Tady? V domečku v lávě. Ty tam hoříš? Fakt?
A když tak se si všimli, že máme i té, to jste si mohli všimnout. Kde ty seš, počkej. Já jsem tady, já už jo. Odkazím, jo. Tak pojď. Vem si nějaký brnění. Také nemůžeš jít. A můžu, to je v pohodě. Vem si... aspoň nějaký tričko jiný. Tak dej. potom. Dobrý, tak pojď. A chtěl by to, proč nám to ty rozboulal, teda. Au! Hej dušo, ty taky spadneš. Vy jsem skoro já spadl. Bum. A! Jo, dobrý. Tak půjdeme na výpravu. Tak jdeme. Diamantový krupac bude vždycky hodit. To nikdy nevíš. To je pravda, no. To je krásná jeskynka, já bych se tam koukl. Tak se jdem kouknout. Počkej, je, opatrně. Bum. Au. Au. Hej, a máš točku, dej mi prosím točku. Počkej, já bych vezmu 64. Tady pár máš. Kolik? Kolik jich tady mám? Hej, já nemám ani jeden. Já koukám. Počkej, já tě hodím takhle. Jo. Tak. Dobrý. Nějaký. Jo, díky. Uhlí se musíme na... A spíš diamanty by to šlo. Já se sem dám tvoj krum. Ještě. Vyhodím. Počkej, dušo. Proč já tady tím diamantový nemůžu kopat? To není diamantový, to je ten dřevěný, že jo? Tak proč? Já ho nemůžu kopat. Můžeš, jenom pomalejš. No ale já chci to vykopat. A na to potřebuješ, myslím, že ironovej. Pojď zpátky do rovečku. A nechceš radši, dám ti ten ironovej? Hele, dej mi ho. No, tak mi dej. Dobře, tak počkej. Já dám místo knížky. Hop, tady je. Tak kde? Jo, tady. Jo, sakra. Jo, dobrý. No, jak jste si mohli všimnout, tak jsme už natáčeli první video. Dušo. Ono je noc? Ano, bude. Kdy? Přihlaš mi ta, prosím. Nebo... Počkej, Dušo, dáš mi se... Hej, Dušo! No? Dej mi se, prosím, postel. Já se vyspím. A jo. A to je... Díky. Počkej, tyhle... Postel je v čem? Ale já nevím, v čem je postel, ale... Mám tě tam dát? Já už to mám. Máš? Nevím se, počkej. Je tady. Jde? Jo. Ty máš ještě jednu? Já jdu spát. What tak se vzluvu. What the fuck? Ehe. A zpět tady. Hele, víš, jak to udělat ta hruška, že je odspal úplně nahoře? Říká tady. Ej, proč ty nespíš? Dobrý. Já už spím. Já už spím dávno. A jak dobrý. Ono je ráno? Asi jo, jo, je. Tak můžeš prosím dát sem ty? Potřebuji, aby jsme mohli... Vylézt. Počkej, já to udělám. Hop, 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 hop. Au, au. Dušo, to není sraděl. Sakra, sakra, sakra. Tak to už můžu vyskočit. Takhle. Au, au, dušo. Čo, já neumím moc parkour. To nevadí. No. Mami, ale já ještě...
Řekni, že natáčíš. Co? Řekni, že natáčíš. No já natáčím. Dušo, řekni jí něco. Jí to musí říct sám? No. Kde jsi ty? Tady za tebou. Tak se asi rozloučíme, ne? Počkej, až do doba. Co jsi to říkal? Řekni jí něco? Do jako Dušanovi. Já jsem nějaká jí? Nemá jméno? Tak máma. Chceš facku? User disconnected from your channel. Oh, rip. Tak asi pro dnešek konec.